Statutární město Hradec Králové i v letošním roce udělilo symbolický titul Naděje královéhradeckého sportu 2015 za mimořádné sportovní výsledky dětí a mládeže i kolektivů. Jedná se v podstatě o 11. ročník této tradiční každoroční akce. Město ocení sportovce, sportovní kolektivy. V podstatě je to z kategorie mládežnické, takže tak nějak trošku doufáme, že to bude i takovým prvkem motivačním pro ty děti, aby dál sportovali, aby se dál věnovali těmto zálibám a my v tom budeme podporovat. Při slavnostním večeru, který letos proběhl 10. února v Hradecké filharmonii, dostali mladí sportovci ocenění a také drobné dárky. Organizace, ve kterých úspěšní sportovci působí, dostávají pak od města finanční příspěvek na další rozvoj sportování dětí a mládeže. Mezi oceněnými se letos objevily například volejbalistky TJ Slavia za první místo v českém poháru kadetek a juniorek. Mezi jednotlivci bodovala například Klára Házová, majoretka klubu AC Hip-Hop za titul mistryně světa i Evropy. Všem oceněným sportovcům, jejich trenérům, kmenovým organizacím a zejména rodičům patří velký dík za vytváření příkladů pro ostatní mládež a také reprezentaci města.